Martin Štrba se svým čtvrtým českým lvem je tady u nás v koutku radiožurnálu v kavárně. Ze zákulisí vysíláme rozhovory s výherci, vítězi samozřejmě těch jednotlivých kategorií. Povězte, když jste tam stál mezi těmi nominovanými, jaký to byl pocit? Já bych asi v tu chvíli možná trochu chtěl být na vašem místě, ale nepřál bych si to. Jak jste se cítil? Tak je to... Je to vzrušující moment, no. Já se teda přiznám, keď se na to... Víš, do mikrofonu, ať je vám dobře rozumět? Já se přiznám, keď se na to pýtáte, já to už berem jako, že to je udalost, ta nominácia. Že vlastně to je také to, jako že usmerněně té pozornosti vlastně na hodně, hodně veľa kvality. A potom si myslím, že už je to trošku... Někdy se to strafí, někdy ne, ale vždycky se vo vás zrejme, už mi to bude jaký športový výkon trošku, tento premenenie, ale vlastně vždycky ten športovec vo vás zrejme a keď už to zablíží to vyhlásení, tak se prebudí Ta radost tady je. A chce vyhrať. Šarlatán, to je třetí film, který jste točil s Aničkou Holland. Byl v něčem zvláštní, jiný, specifický, co se kamery týče? Bylo tam nějaké jiné zadání od režisérky? Tak za Agneškou je to vždycky specifické, je to jako obrovská pro mě životná udalost, protože ona jak je vlastně tím světem nasiaknutá a vlastně strašně to hodně zažila, okrem jiného profesně těž, takže je to vždycky obrovská taká profesná udalost. Vždycky jej presah do toho obrazu a vizuality je nesmírný, ale zároveň to robí takým inteligentním způsobem, že se snaží jako vlastně to vymačkat z toho spolupracovníka, který je na to. Čili vy přicházíte z návrhy, inspirujete a ona schvaluje. Ano, tak to se triafáme spolu dohromady. Tak si říkám, ten, kdo viděl Šarlatána, tak ví, že tam velkou roli hrají ty vzorky, které ten léčitel zkoumá. To bylo vizuálně asi docela výzva a myslím si, že s tím jste si vyhrál jako kameraman. Vzorky moču, no, ano, tak tam ta je, fakt to je jeden z hlavních představitelů, vedle Ivana Trojana a Juraja Loja, samozřejmě tam, tak ještě jsme tam vlastně mali ten koncept, že ještě iž za hranu, iž jakoby někam až do té vizuální mysle toho léčitele Mikuláška, takže jsme až s využitím postprodukce išli úplně do toho takového ještě viac než makrosvěta. Mikrosvěta a ještě dělej, tam někde, tam, kde se to odohrává, také ty jeho pohyby myslí, jakým způsobem půjde na to s tím léčením. Kameraman Martin Štrba, držitel Českého lva za film, který se jmenuje Šarlatán. Blahopřeju a užijte si večer. Děkujeme pěkně, naschledanou.